Přátelé, vítám vás u našeho 6. dílu povídání o principech Leonarda da Vinciho při tvoření. A tento díl se jmenuje Umění a věda, neboli myslet celým mozkem. Tak, milí přátelé, to je můj oblíbený díl. Myšlení celým mozkem je vlastně věc, která mě zajímá už delší dobu. A aby jsme se tak trošičku představili mozek. Všichni máme povědomí o levé, pravé mozkové hemisféře, o tom, co dělají. Já to malinko zopakuju, takže se omlouvám těm, kteří to vědí, že vás budu třeba zdržovat, ale pro pořádek. Tak máme levou, pravou mozkovou hemisféru. Levá mozková hemisféra, ta nám zodpovídá za většinou pohyb pravé poloviny těla, pravá za pohyb levé poloviny. Tak znovu asi, Františka. Ne. Levé poloviny. My jsme zjistili teď, že Františka neměla mikrofon. Ale ono to bude dobrý. Ale možná, že to bylo slyšet. Takže pravá zodpovídá většinou za pohyb levé poloviny těla, levá za pohyb pravé poloviny těla. Jinak víme, že obecně se říká, že každá z těchto hemisfér má nějaké svoje určité funkce. Nicméně je to tak, že určitě to nejde říct tím způsobem, jak se to říkalo před lety, že jedna strana je přísně logická, druhá je zase emocionální a zaměřená tímto směrem, protože vlastně ty hemisféry se za určitých okolností můžou ovlivňovat vzájemně. Ale obecně v té levé hemisféře nám sídlí vlastně logické myšlení, nějaké systematické, analytické myšlení. Mělo by tam být centrum jazyka, vůle a další, a v té pravé části, tak ta je více emotivní, takže tam bychom měli mít emoce, kreativitu, intuici. Je to část, která nám nějakým způsobem vlastně nás informuje o neverbální komunikaci a tak dál. Takže rozdíly tu nějaké jsou, nicméně může se stát, jak jsem říkala, třeba situace, že jedna z hemisfér převezme funkci té pravé v nějaké oblasti, například když dojde k poranění, a nebo třeba exprese hněvu, kterou byste očekávali v pravé hemisféře, tak ta se odehrává v levé hemisféře. Podobně je to z řečí, zase něco, co by, pokud bychom všechnu řeč dali jenom do levé hemisféry, bylo by to špatně, protože něco se nachází i v té pravé. Tak ono by taky bylo vlastně docela nemoudré si myslet, že tak složitá věc nebo složitý orgán, jako je mozek, by mohl být zjednodušený způsobem, jak se to vlastně říkalo dřív. Takže asi tak. Jinak, co mě na mozku moc zajímá a právě na jeho využívání jako celku, je to, že my můžeme ovlivňovat ty mozkové hemisféry nikoli jenom způsobem, jaký asi běžně nás napadá, ale třeba právě i různým cvičením. Klasické je žonglování. Žonglování je vlastně fantastická věc, při které si právě tím střídáním levé a pravé ruky procvičujeme zároveň levou a pravou mozkovou hemisféru. Já jsem, teď si nejsem, Františku, jistá, jestli jsem to říkala tobě, anebo jestli jsem to říkala už do videa předtím. Řekni to znovu. Vlastně, že jsem se učila před už delší dobu na zkoušku z psychologie a byla jsem opravdu jako hodně unavená. Obvykle, když jsem tou dobou relaxovala dřív, tak třeba jsem si pustila písničku, teď jsem si sedla do křesla, tu písničku jsem poslouchala prostě intenzivně tón po tónu, ty 2-3 minuty. No ale jelikož v té době
To ještě dřív, než jsem věděla o jakoby nějakých těchto účincích žonglování, tak jsem měla nějaké míčky u sebe s naplněné gumové míčky naplněné pískem, s tím, že jsem si prostě jenom tak chtěla naučit žonglovat. No a jednou právě, když jsem se učila na tuhle tu zkoušku těžkou, už jsem byla opravdu hodně unavená, tak jsem vzala do ruky ty míčky a k té písničce jsem je začala přehazovat z ruky do ruky. Zjistila jsem pak po 3 minutách, že jsem úplně odpočatá. Že ta relaxace, která se dostavila, byla opravdu veliká a za poměrně krátkou dobu byla jsem úplně osvěžená. Sama jsem si to tehdy pojmenovala mozkový jogging. Teď už se mozkovým joggingem nazývá vlastně práce mozku v různých oblastech, ale já jsem to měla opravdu jako mozkový běh. A o nějakou dobu později, už za nějakých, já nevím, 5-7 let, později jsem se dostala vlastně ke knížce, kde jsou ty zápisky Leonarda da Vinciho, ze kterých taky čerpáme. A vlastně dostala jsem se k tomu, že on sám to žonglování doporučuje, protože mluví o tom, že jak je dobré přemýšlet celým mozkem. Tím, že člověk vlastně jakoby tu pravou mozkovou hemisféru zanedbává, on za to nemůže prakticky, jo, protože za to, to je důsledek nějakého nastavení většinou ve škole, ve školním systému, kde je zaměřené to vzdělávání a ohodnocování na fungování té levé hemisféry, tak ale vlastně ji přestává de facto používat v tom rozsahu, v jakém by měl. A Leonardo nám právě doporučuje používat ten mozek celý. A teď, co se vlastně děje, v okamžiku, kdy ten mozek se používá jako jeden celek, tak se zvyšuje jeho výkonnost celková a vlastně i schopnost učení se. Takže vlastně dochází k tomu i potenciálně, že by to mohl být klíč k tomu, abychom využívali části mozku, které běžně nevyužíváme. To je věc, která mě právě hodně zajímá a proto tahle myšlenka mě hodně zaujala a pak ještě jsem se o ní zajímala trošičku dál. Nicméně člověk může udělat proto, aby ten mozek využíval jako celek poměrně hodně a poměrně snadno. Já jsem vlastně před časem vymyslela takovou hru, hra na rozvoj kreativity. Jejíž součástí, kromě takového promyšleného systému, který tu kreativitu měl rozvíjet ve více oblastech, bylo házení kostkou. Prostě jednoduché házení kostkou. Takže vám, divákům, chci doporučit, abyste si, pokud chcete, ten mozek zapojovat jako celek, skutečně vzali kostku, hráli člověče, nezlob se, právě třeba i druhou rukou, než jste obvykle zvyklí. Protože to je jedna z nejjednodušších cest, jak si ten mozek nějakým způsobem trénovat. Ale samozřejmě, že těch cvičení je spousta. A mě právě třeba v arteterapii baví ta obousměrnost, vlastně jakým způsobem lze tím, co člověk dělá rukama, ovlivňovat mozkovou činnost. To je vlastně jedna z věcí, která mě na tom fascinuje, že nejenom se ukazuje to, co má člověk v mysli a co vyplavuje podvědomí, ale že zároveň dokáže tímto způsobem na mozek působit sám vědomně tím, co dělá. A dokáže si tak třeba rozšiřovat i svůj vnitřní prostor. Pokud si někdo chce rozšířit svůj vnitřní prostor, tak je na to jednoduché cvičení. Může si vzít třeba balící papír, ten balící papír nalepit na zeď, vzít si štětec, vzít si vodu, udělat si formát, jaký chce veliký a může jenom dělat veliké tahy tím štětcem a i toho bude rozvolňovat nějakým způsobem. Nebo si můžete všimnout někomu, když si někdo má vybrat formát papíru. Někdo si vybere maličký, někdo si vybere větší, někdo si vybere ještě větší, na který chce malovat.
Záleží to na tom, v jakém zrovna se nachází svém vnitřním stavu, jak ho má ten svůj vnitřní prostor tu chvíli veliký. To nemusí být věc trvalá, to se může změnit, ale v tu chvíli ho má tak. A já nevím, jestli ještě vlastně jsem k tomu chtěla dodat třeba to, že co je neodiskutovatelné a i přes zastupování možné v nějakých případech té levé a pravé mozkové hemisféry je to, že určitě ta levá hemisféra má to zaměření uší a ta pravá ho má pěkně rozšířený do šířky. To je asi jakoby všem jasný, že vlastně vnímá tu širost člověk. No a ještě něco jsem k tomu chtěla. Možná ještě, jenomže nechápu, proč se o tom mlčí, vlastně, jo? Protože nechápu, proč se o tom nemluví a proč se to víc nedělá, nepropaguje, když se ví, že se s tím zvyšuje prokazatelně, se ví, že se s tím zvyšuje činnost mozku. To jako úplně nechápu. A proč ta výuka stále je zaměřena na tu levou hemisféru? A tak mi jako i napadlo, jsem si říkala, jak by to bylo, jakože, že nevím, že vlastně jak je ten mozek nějakým způsobem limitován, takže to souvisí s tím, aby pokud to víc by mělo pokročit dál, tak aby lidi byli dál i v té pravý mozkové hemisféře. Rozumíš mi, Františko? Ano, ano. Právě i v té emoční. Ano. Tak to mě tak jako napadlo. Ale to, že by lidi měli to ji rozvíjet a všemi možnými směry, to je úplně jasná věc. Jenom vlastně říkám, že mě to prostě neděje. Proto napadne, jakože, že nejdou dál, že když jsou jenom v té jedné hemisféře, to prostě pak už nejde. To je konec. No. Tak já to zkusím říct teda svýma slovama. Takže opravdu ty dvě mozkové hemisféry jsou naše a měli bychom je používat vyváženě, protože oni představují tu polaritu, ženskou a mužskou polaritu, nebo tu plus a mínus. A když to není vyvážený, tak když jsme moc na levý hemisféře, tak na levý hemisféře, tak jsme furt jakoby na té pravé straně těla a jsme celý křivý, to se potom pozná, i ty páteře jsou křivý, celý systém je namožený a ten člověk je jenom výkon, rozhodování, zařizování, výkon, ale nic si nenacítil předtím, dělá ty výkony jenom podle nějakých šablon. Jo? To znamená, že nemá vyvážený život, je jenom prostě na té akční výkonnostní třídě, zatímco ten, kdyby někdo zase je úplně na druhé straně, ale těch je jako celkově míň, to jsou prostě takový zase lidi, kteří všechno cítějí, všeho se bojejí, nemůžou vůbec nic jakoby dokázat, nedaří se jim v ničem a když něco už malinko jako začnou, tak se jim to zkazí, protože nemají vůbec vyrovnanou tu druhou stranu, že jo? Takže to mužský, ženský by mělo být vyrovnaný, aby jsme byli v té ose a mohli mít ten vyrovnaný hezký život a mohli stoupat po těch úrovních vědomí a rozšiřovat se do nekonečna. A jelikož teda celý systém, ten edukativní, tady ten vzdělávací, je zařízený na těch výsledcích a na těch výkonech a ne na tom procesu toho učení se a tvoření, protože jde jenom o výsledek a o hodnocení, tak je to vlastně jednostranný. A vypadá to, že je to záměrný, protože umělecký směry vůbec nejsou propagovaný a když už teda nějaký jsou, tak stejně zase slouží nějakým těm výsledkům, takže nejsou tady proto, aby tady se rozšiřovalo citový a umělecký naladění ve smyslu naladění na širší poznání, širší vědomí, používání všech smyslů, ale je to zase jenom zase zaměřený na to, aby to umění sloužilo televizi, propagaci a tak dál. A vlastně to umění jako lék,
Jo, protože to umění samo o sobě by mělo být to, co bonifikuje, vylepšuje toho člověka. Aby mohl rozkvétat a stát se prostě univerzálním vesmírnou bytostí. A kvůli tomu tady to umění je a to se a k tomu je potřeba ta druhá hemisféra. Aby se teda to umění vytvořilo, potřeba jsou obě dvě, proto se říká, že umělec a vědec musí být společně, protože na jedné straně umělec, na druhé straně vědec, jako byl ten Da Vinci, no, že právě. On byl umělec i vědec. Hmm. On to měl tady vyrovnaný a proto mohl tvořit jak krásu, tak nějaký stroje nebo přístroje ku prospěchu společnosti. A teďko prakticky, takže je to všem jasný, že je to potřeba. Pěstovat teda to umělecký, to citový, to emoční, ale ve smyslu ne emoční jako rozlejvací se emoce, ale jako to citový, aby ty smysly se vytříbily, tak to je potřeba to ženský, že jo? Je potřeba. A jak to udělat aspoň teďko na záchranu toho SOS, který tady vlastně máme, aby se ty dvě hemisféry aspoň co nejvíc vyrovnávaly. Tak jak říkáš, ti, co umějí dělat oběma rukama a přehazovat si věci, anebo utahovat šrouby jednou rukou a pak druhou, tak ty mají jako výhodu, že to jsou takový jako vyrovnaný lidi, co tohle umějí. Aspoň vyrovnaný v nějaké oblasti svého života. Když jsou doma s manželkou, tak třeba vyrovnaný nejsou, ale když jsou v té práci a utahují ty šrouby, tak jsou bezvadný. A takže ty, co to umějí, dobrý, ale neumí mě, já třeba jsem víc pravák než levák, i když se občas taky si jako řeknu, teď to vemu touhle rukou, ale rychleji to udělám tou pravou, že jo. A pak můžu dělat, a to dělám já, si dělat, když cítím, že mi to táhne trošku na jednu stranu, tak já si dělám takzvané osmičky. A ty osmičky, to je jenom prostě zavřu oči a dělám si v hlavě osmičky, takhle naležato, od zhora až dolů, velký, malý, pak nastojato. A to si vyrovnáte ty polarity, raz, dva, tři, s těma osmičkama. Nebo si dělám kroužky, prostě se zamotám do takového toho, pak zase na druhou stranu, pak si prostě se prokreslím celá, jako si říkala, když to děláš na papír, tak si můžu prokreslit celá, abych zaktivovala všechny části svého těla, aby to moje vědomí bylo v každé bunice a ne jenom musíš, dělej, jo, a nejenom jako jednostranně. A dříve, ještě počkat, to ještě dořeknu, dříve ty lidé prostě hledali tu harmonii a to vyrovnání. A tak ti muži pletli košíky, to věřím, že je super na obě hemisféry. Ženy paličkovaly, pletly, háčkovaly, každá. Jo. A jakmile děláš tohle, tuhle práci, tak to říkají všechny ženy, já si prostě vyčistím hlavu. A když řeknu, já si vyčistím hlavu, to znamená, že si ji vyrovnali. Jo. Takže si ji zapaličkujou nebo si zaháčkou. Moje mamka, tam byla takový nerváček, ale ona pletla ponožky, takže bylo vidět, že pro ní nebylo jako si jít odpočnout k televizi, pro ní bylo skočit pro ty jehlice a začít plet tu ponožku. A ani ji nezajímalo moc, jakou barvu tam dá. Tak. Hlavně, že dělala ten pohyb. A ten pohyb těch dvou jehlic, to pletení ještě skoro lepší než háčkování, opravdu ti srovná ty dvě hemisféry. To je báječný. To je krásný. No já jsem ještě vlastně chtěla říct, jak jsi říkala, ty osmičky, ale že to je skutečně fantastická věc a chtěla jsem našim divákům doporučit, pokud by chtěli, takže vlastně si ty osmičky takhle můžou dělat jako rukou i a můžou si i ty ruce vystřídat právě i obouma můžou, ale jako teďko to říkám proto, že vlastně můžou zkoumat, co je přitom bude napadat. To je právě ten přenos vlastně toho pohybu do hlavy. Protože to jsou zajímavé věci, co je přitom můžou napadnout. To je jeden z těch
principu arteterapie a každý si může být terapeut sám. Ano, ano. Tak. Takže nebo se můžou to dělají třeba lidi, že si na kousek papíru si tam něco škrábou. A oni si tam vlastně dělají osmičky víceméně. Pořád tam něco dělají dokola a oni si vyčistějí tu část toho těla, aniž by věděli, co dělají. Je to prostě spontánní léčba, když si takhle čárají na kus papíru při tom telefonátu třeba. Taky čáram. Taky. Tak jo, přátelé, tak tenhle díl končí a v příštím díle se rozloučíme s poslední technikou. Dobře.